kašička, kašičku na zeleným rendlíčku. Domů dele, domů dele, domů dele, domů ne. Ty myš jedna, co to děláš? Proč tomu marnímu též nedáš? Koupi, jak se dívá, chudinka se dívá. Takže my vám chceme dobrou chuť a určitě vás ještě dneska čeká strašně hodně věcí, takže bavme se. Mějte se krásně. Na prvním ročníku zabíjačkových hodů tady ve Březině. Program je dneska pestrý, teď máte takzvaně volný program, můžete se najíst, můžete tady korzovat, venku jsou stánky, je tam stánek od pana Stuchlíka, čili Med, je tam stánek od pana Petersna, čili, to jsem minule neřekl, s edukovaným výkladem, velice edukovaným výkladem, tak si tam skočte. Je tam Jana Ličková s klobáskama, je tam, co tam všechno máme ještě, síry tam jsou od pana Kočnára, od kravských stírů až po všemožné další. Dále je tam taky řemeslná výroba, můžete si skočit k rybníku Kačák, jak už jsem říkal, kde je možné se projet na koníkovi. Jinak tady od 4 hodin potom bude soutěž o ceny, soutěž poznávání starých strojů, které se kdysi používaly při zabíjačkových akcích. Od 19 hodin potom bude losování tomboly a od 20 hodin prasečí diskotéka, nebo diskotéka, to se uvidí, jak moc se bude pít. A jsme moc rádi, že jste přišli, užijte si to, ještě tady se můžete podívat, že je pořád fronta na jídlo, takže jídla bude určitě ještě dost. Otvírajte taneční sál sousede, laďte husle, valašský bál zas bude. Otvírajte sokolovňu sousede, laďte husle, valašský bál tu bude. Poslouchajte strýců, netlačte se, děláte tu zmatek. Vezmite si totkaj ten váš lístek a už se tu nemotajte. Flašu tu nám nechte tady, co to má být za nápady. U nás to tu není tak jak na hasičské, že vás vyvedem. Otvírajte taneční sál sousede, laďte husle, valašský bál zas bude. Otvírajte sokolovňu sousede, laďte husle, valašský bál tu bude. Neplancíte dcerky, vám jestli je 15, začnu střílet. Tohle bych doma nechal brýle na kredencu ve futrálu. Kolik máte vám řec možů, ať vám odsáď hned pomožu. Tož vám není slečny víc jak 12 let, tož valte dom všech pět. A okaři, co máte, ruky v kapsách až tam, kde si dole. Šaty víte, že mají být hore. A to štrhníme si spole. Co byste sa honili, velmi aj tak psa nevyhrál, vlak jede až po šestej, nahledíte do kalíšku, však máte na léte. Co jste celý zašknutení, co tak na mě zřízáte, stejací si zašklébení, tam se co tak zhledáte, co si do vás nezničení, u dveří samotáte, stejací si olepení, říká vám už popáte. Máte na léte
co byste sa honili. Vem běhaj, tak sa nevyhrál, blagene až po šestej. Nalejte do kalíčku, čak máte na léter. Zabíjačkových předmětů. Teď vybereme tři lidi, zcela náhodně, kteří budou hádat a možná dostanou nějakou cenu. Já bych teď slovo předal dál a uvidíme, co se bude dít. A kdo bude hádat, to vybere Barča. Takže Barčo, vyber prvního člověka. Ale buďte opatrní teda, buďte opatrní. Chce někdo dobrovolně soutěžit? Jo? Aha. Tak pan Homola. Teda on o tom neví, ale jeho manželka o tom ví. No, takže první, představte se, Eman Homola. Eman Homola, takže první soutěžní otázka a my mu dáme vybrat. Tady vyber si jednu z těch věcí a potom uvidíme, jak se zběhly zabíjačkovi věci. Ne, tady, to je zabalené jenom. Takže pozor. Ne, to se musí odbalit. Jo, takže tady je soutěžní otázka. Čím naši předkové v domácí chovu nejčastěji krmili prasata? Nenapovídáme, prosím vás, nenapovídáme. Jmenuj tři komodity. Komodity, takže čím naši předci krmili ty bravky? Bramborama. Bramborama, ano. Další? Šrotem. Šrotem, a teď ještě řeknu, když se řekne šrotem. Víte proč? Protože když se dávalo praseti celé obilí, tak to prase v tom těle nedokázalo to obilí zpracovat a z něho vyšlo znovu. Takže šrot v podstatě se, nebo obilí se sešrotovalo a co se udělal se šrotem? Se spařil, ano, aby se spařil, aby to prase ho spotřebovalo. Tak, a třetí? No třetí byla... No, voda samozřejmě. Ale to prase voda, tím nebo... Mlíko. Nebo ještě, co jsme pěstovali na zahradě? Krmnou řepu. Takže jo, takže... Znám. Takže to je naše Aneška. Šihorová. Aneška Šihorová a prosím tě, tady na... Podívej se, co tam je. No, takže si to, no, odbal si to a teď nám řekni, co to je. Ukaž to všem, nenapovídat, přátelé, co to je? Škrabka na prase, nebo? Ano, a co se tím škrabalo? Ty nožky a... Nožky? Jenom? Já nevím. Aneška chce škrabat nožky, ale my jsme škrabali co na tom praseti? Chlupy. Tak, ano, takže, Aneško, tím se škrabaly chlupy a co se dělalo tou špičkou? Stahovat. Nenapovídat. Stahovat. Tím se strhovaly paznehty. Vemte si, jak ti naši předci byli chytři, že v jednom vlastně nástroji udělali hned dvě akce. To znamená, škrabali jsme hřbety a trhali jsme paznehty. Aneško, perfektně. Tady máš. Tak, děkujeme se krásně. A já bych chtěl ještě pogratulovat paní Anešce k dnešnímu svátku, za to dostala tu cenu hlavně, že jo? A Parča teď vybere... Život s tebou se mi vážně líbí, bude to čas.
stav se mi vážně líbí, bude to tím, že stav se mi líbí. Cenu se jedná, co vyhraje. Pochopili jsme to? Tak pochopili jste to nebo ne? Tak super. Takže Barčo, losuj. Žlutá 177. Žlutá 177. Klobásky. A ke komu jdou ty klobásky? Martiníku, no jo. Že kýpel Van IX vyhrává číslo modré 23. 23 modrý. Pojďte mezi nás. Takže bude vaječínka, dobrý. Sponzor Jana Ličková. Děkujeme. Takže přátelé, a teď tady máme voucher. Máme tu voucher na prase. Máte chlívky? Tak jdem do toho. Máš pro vás? Mám pro vás, protože na obecní ples jedna paní vyhrala kozla a pořád mi volá, že si mám pro ně znova přijít, že on nechce, tak. A toto prase vyhrává žlutá barva 1111. 111. A pro vás na prase máme 111. Kdo má, nebojte se. No tak u Benešu. Paní Benešova s Barčou zítra. Můžu vám ten předat, ten provazek? Tak jo. Takže přátelé. Tak. Mamka byla v také hruzi, že ani... Mamko, ještě poslední cenu vylosuj. A přátelé, protože pozadíme ty jelita tlačenky, tak tady máme vepřovou cukrovou kytu, je to dort. A Barče už to drží, takže víme, že to je modré. A jaká je to barva, cena? Je to 20. 20 modrý. 20 modrý. Tak jo. A pozdravuji od cesty, se těma lej,